Čau, já jsem Nate a vítám vás u... Nevím, ale asi dalšího videa ze hry Drive for Heat, ale dneska nejsem sám, jsem tu společně se mnou. Jak se jmenuješ, mi prosím tě řekni. Logik.cz a vítám, no to už jsi říkal, takže můžeme jít na to. No a tak si teďka zahrajeme 2 player a pak bude překvapení velké, tak tady si to vem. Možná tady jdou slyšet auta, ale omlouvám se za to, že to točíme venku. Že tady můj parťák nemá teďka čas. Ano, musíme to natočit venku. Aha, tak tohle je férek. Skočme na záda. Tak tady kolo projelo. Druhý kolo projelo. Baba s dědem. Tohle je takový random let's play. Teďka trochu stojím. Já se nemůžu hýbat. Random. Škoda. Sněhu, jak se snažil. Žau, mám nový sekáček. Tak to bylo hodně těsný. Moje mapa. Ne! Dobře si vedeš. Já jsem trollface. Ty jsi vzal svou minu jako bagr nějaký. Ach jo. Já to vyhraju. Tak. OK, rozhodující zápas. Ne. Sav mapa, kterou jsem roztočil, to všechno rozhodne. Sudden deed. Já mám tam skočit. Go. A ty vyhraješ, že jo? Ej! Máme 2001, tak jdeme ještě jednou. OK. Bacha, tady. Když takhle to jsem to. Spadni! Já vybouchnu. Jo. To takhle. Tak tohle je nejlepší kombinace. Neviditelný kar a v něm sedí trollman. On se kačáka. Vidíš, když jsi řekl, jak se jmenuješ, tak máš tady svoji tu... Nech to takhle, on pak najde slyšet ten zvuk. A jo. Láva stoupá! Ne! Počkáme na Sudden Deed. Pálí! Jo! Tak mám hacky, no. Co? Banána! Mortal Kombat. Přemky si umím autičkou. 4-1, aspoň nemáš ace, dobrý. Tě ještě porazím, no jasně, banánek ti padne. To užij. Tak, jdeme na to. Máme 2006, neotvírat. Takže první klikáš ty. 3. To je nějaký pomp. Takže 3, 2, 1. Teď. No, nová cool. mapa. Dobré. Co to je? Takže 3, 2, 4, 5. Co? No, teďka to. Jdem na to. Pojď. My máme nějakou smůlu, Počkej, já kámo. musím, dej bet. No, tady to. No tak. A my máme 63%. Pojď. Jo, dobře. skeleton. Tak jedu na to, Pojď. kámo. Pojď, teď musíš. OK. Jo, to není špatný. Tak pojď ještě, prosím, něco opí. Bunker. Dobrý, mapa. Pojď. My máme štěstí na mapy. Ještě 8 tady těch beden. Možná si dostat. Promiň. Ne, OK. Možná dostat toho rákosnička nějakého. Pojď, jedu na to. Máš štěstí na mapy. Ještě 5 beden. Tak na tyhle to budeme hodně dávat. A ty teď. Velikána!
Úspěch Olympčan. Jedu na to! Jo, dobře. Já mám štěstí na zvířátka. Taky. Já mám šalozubře. Poslední bedna. To je dobrý, jo. Formu, dobře. Tak máme 6 coinů a jdeme si teďka trochu užít. Koukneme se na masky. Kašleme na to. Já mám toho. A to vypadá jak nějaký. Tak kdyby to řídil nějaký čap. Je to takhle, pardon. Banána. Já jsem měl tu novou. To je takový cash opening v CS. Ale ty máš tu svoji. Ne, já jsem měl svýho točáka, ale jestli dáš ace. Nedáš ace, moje mapa. Já jsem měl trochu a ty. To je prostě normální, že prostě takovej ten... Samuraj ve vojíčku. Ne, a pak orel v tom. Orel... Jak to mám říct? Kam letí? Jdeme ještě. Už to nejede. Jak jsi mě mohl sejmout? Neviditelný auto. Teďka tě rozsekám. Já jsem žralok. Ty s tím autem nemůžeš si dělat nic, protože ty máš malou gravitaci. Je to takhle, nech ten mobil. Mám tvoji tu formuli. To je docela, to vajíčko je docela lehký. Jo, dobrý. A jo, ty jsi mě zabil. Tak teďka co budeme dělat? Tohle. Když jsi mě vyhodil nějak do vzduchu. Ani nic. Teď umřeš, sleduj. Tady projíždějí autobusy. My tady točíme. Je tady uprostřed silnice. Tady byla, ta jedna nás troubijou. Magic. A dáme si nakonec fotbalek. Já jsem Francie. A máš tam jeden golásek, já jsem Švýcarsa. Už je brankář. Ne! Já jsem to mohl dát krásný gól. Pojď! Větší epic fail! Ne! Ne! Ne? Co to jakože, cože? Tak. Easy. Neměl jsem co dělat. 2-0. Jasně jsem to prel. Dramatické moment. Cože? Ne, co dělám, já jsem... Teď odletíme pryč. Dobrý. Hej, já se nemůžu trefit na tu šipku. Malou! Ne! Jo! Co to je? Že bych dneska vyhrál fotbálek. Mega epic save. Tak je docela jeden z těch divnějších. Mám jeden odběr sláva. Jeden konec kanála. Ne, já jsem vážně pichišťour. To už byla polovina v bráně. No, musí být celý. Tak teď jsem si tě povodil. Ještě si dáme tady jeden deathmatch, nebo jak se tomu říká. Okay. A já chci novou mapu. To je docela drsná. Já jsem si na mě pustil nějaký bobek toho raptora. Aha,
Nemám orla. Já jsem se vyklubal, kámo. Jo, to je tata. Dobrá. Ty s hodím kolem. Mám tvoji tu a ty mi můžeš sejmout. A tady to je docela rychlý. Tady to. Ty máš tu Pelikána ve zmrzlině. Normálně. Ještě kdyby začal štěkat. Já vyhrál jsem Eze. Po 4-2 já vedu, kámo. Banána na tebe. O, tak to byl dobrý ten boost. Nedáš to. Já se totiž tady dívám na okolí. Jasně. Ne. Ne, kam jedu? Cože? Hax. Tě sejmu mým dikem. Easy win. No. Pro tohle video by to bylo vše. Tady s vodníkem. Já se s váma loučím a čau. Čau.